víc? Richardě? Ryšku, nešahej tam. To je mechanik. Šišku, Richarde, cvakneš si tam prst? Špatně jedanej, fotíš nebo zahráváš? Toho druhý. Ne. Tam nepolezeš. To je pro ty pány dva, co tady byli ráno. Oni zase přijdou a zlobili by se. Tady máš pro sebe. Tady je polišanka. Aha. Pěkně pro mě. To je pánovo. To je pánovo, ano. No. A tohle je pro tebe. Ty budeš vypadat. Tatínko. Ne, to není tatínkovo. Tenhle je tatínkovo, to ti taky nepůjčuj. To je proti tatínka. Zlobil. Pán by se zlobil, ano. No. Jo. Pán půjde po žebříku zase zítra ráno, ano. Jak se vyhoupnu nahoru, co, tou prskou. Pán by se zlobil, ano. Ne. No jo, Ne. no to si piš. Už by nebyl kamarád jako dneska ráno. Táta pomůže. Mamka pomůže. A s čím? Mamka pomůže. No, ty to umíš sám? Pomůže mamka. Ne, mamka nepomůže, ty to umíš sám. Táta pomůže.